Poslouchaj. Poslouchajte, Dominik Vaxi. Vepřová, Bůčkovská, nebo něco takového, nevíme. Tesimír. Není. Drž hubu. Prosím. Vy jste paní Pučková? Ano. A váš manžel je Bůček, Vepřový? Kdo? Vepřovský Bůček, jestli je. A koho hledáte? No pana Vepřa. A na co? Na Bůček. Na co? Jste paní Bůčková? A kdo je tam? No, tady je prase, já hledám Vepřa. Na Bůček. Přezdík. On mě utekl, víte? No nevadí, naschle. Naschle.